S kým si mluvil? Ahoj vodáci. Máš tam video? No. Ahoj vodáci. Tak my jsme vám chtěli říct, že vracím se domů nad ránem, kvalitním vínem omámen. Střímek se stávají zatáčky, točíš se světcem na stračky a už brzo pojedeme na kánojích na té lodi a myslím si, že jakoby nálada je výborná, máme se tu dobře, vaří nám tu dobře. To stačit, nebo to bude řídký? Zuzák má bílou prdel. Já vás poprosím, tady je zákaz kouření v celém areálu. Jo, díky to vole. Bude to stačit, nebo to bude řídký? Já si myslím, že to bude stačit. To bude stačit. Moni, kde máš pohled? Ne. Kde je ten hlídač? Tady není už. Kam do toho?